Srdečně zdravím a vítám vás všechny ve znamení lva u výkladu na měsíc říjen. Je to výklad zvlášť pro ženy a pro muže, ale společnou kartu budete mít jenom jednu, tak linku budu míchat. Ráda bych vám poděkovala za sledování kanálu Kuvády Starot a pojďme na to, tak už tu jednu kartu máme. To je také krásná karta. Psychický rozvoj, tak uvidíme. Tak, já vítám ženy, takže já tu kartu ještě jednou ukážu. Vítám ženy u výkladu na měsíc říjen. Psychický rozvoj. Tak, uvidíme. Takže já si k tomu doložím zase nějaké karty a proč to máte na říjen tuto kartu? Sedmička mečů. Sedmička mečů. No, sedmičky, takže sedmička hulek. Okolo štěstí. No tak to jsou krásné karty. Já si k tomu ještě doložím z dalšího tarotu, ale co k tomu dodat? Prostě tak je to dané vesmírem, osudem, měsícem říjen. Že v říjnu se budete rozvíjet z toho důvodu, že chcete něco změnit. Ta sedmička mečů je to sice karta, která nemá pozitivní náboj, ale je to o změně, o odejití od někud, kam jste šli, o nečekané změně, o útěku od někud, ale tyto energie mají jednu společnou věc, člověk k tomu potřebuje odvahu. Mám z toho pocit, že možná chcete odejít ze situace, ve které jste nějakým způsobem pořád vystavěna těm sedmi hůlkám, které tady jsou. Tak já si k tomu doložím. Mák, no krásná karta. Mák. Jako kdybyste chtěli definitivně prostě prorazit, tak mi teď tady ty karty popadaly na zem, takže já se chvíli omlouvám. Musím mi chvilinku tady pozbírat. Tak. Tak už mám všechny. Tak já jsem říkala prostě definitivně se vymanit z nějakého. On těch sedm hulek je o neustálé konfrontaci s nějakými věcmi, překážkami, které na mě nějakým způsobem i útočí a já se jim bráním a mám pocit, že ten psychický rozvoj bude o tom skutečně, jako na této kartě, prorazit těch sedm hulek. Uvidíme. Takže dál. Otočená královna hulek, ano. Je to o odvaze něco změnit a vy teď tady nejste v nějaké, ne v nějaké, ale ve své energii otočená královna hůlek. Tak je to moc hezký výklad, byť tady je ta otočená královna dvojka hůlek, ano. Otočený blázen. Dvojka pohárů. Na mě ten výklad působí moc hezky ve smyslu, tak jestli chceš nějakou změnu, tak začni u sebe. Začni u sebe, něco změň, protože tu možnost máš v tom říjnu, budeš mít úplně vše, co k tomu budeš potřebovat, to je ten mák. Budeš k tomu mít odvahu, budou ti přát hvězdy, vesmír, tady to kolo osudu. A ten příběh končí kartou dvojka pohárů. Mezitím jsou ale takové zastavené energie dvojka hůlek, jako kdyby jste opravdu váhali, zda do toho jít, zda skutečně tu změnu udělat, ale já si myslím, že v tom říjnu bude
budou okolnosti na vás dopadat takovým stylem, že to vnímám, že vás to malinko donutí. Že vás to malinko donutí opravdu něco změnit. Možná, že delší dobu už váháte, že něco musíte udělat jinak, ale nějak se vám do toho nechtělo a to váhání vám vzalo spoustu síly. Já tu královnu hůlek ukážu tak, jak je v té podobě. Mám pocit, že karty vám chtějí říct, že pokud chcete být tou královnou hůlek ve své energii, tak prostě využijte toho měsíce října k tomu, abyste začali znovu, odvážně začali, že od něčeho odejdete, co vás nějakým způsobem skličovalo a já mám pocit, že trošku to vnímám jako odejít ze situace, ve které jste pořád byli jakoby v submisivní roli, v opozici, kdy jste vší silou a silou vůle se stavěli face to face, bránili jste si tu svou pozici a v tom říjnu mi to tak připadá, jako kdyby vám karty chtěly říct, tak se prostě na to vykašli. Vykašli se na to, polož tu sedmou hůlku na zem a prostě běž od toho pryč a tím, že ten krok uděláte, tak najednou vlastně se před vámi otevře nová cesta tady v té kartě dvojka poháru. Je to moc hezká energie tady na spodku balíčku. No, tak máme tady král mečů. Otočené páže mečů. Šestka mečů. Otočená čtyřka pentaklů. A zase mák už po druhé, vidíte sami. Máte prostě tady dvakrát kartu mága. Zatím uvidíme ještě na spodku toho druhého balíčku. Je to výklad pro ženy, máme na spodku balíčku muže, král mečů. Možná, že se to bude týkat tohoto muže, proti kterému možná, že vy neustále vystupujete s takovou tou obranou energií, ale karty vám říkají v tom říjnu využijí té situace, že se na to prostě můžete vykašlat ve smyslu opravdu nechat to být a prostě odejít, o tom je ta sedmička mečů. Prostě odejít od toho, kde jste teď, protože a bude se to týkat tady toho muže, ať je to kdokoliv, tak vám ta opozice vůči tomuto muži vzala spoustu energie. Ať je to váš přítel, manžel. Na spodku toho druhého balíčku je, tak to máme tady císařovna. Věž, ano, vykašli se na to, tak jak jsem nemohla najít to jiné slovo, tak prostě máme tady tu věž, takže schoď to ze stolu. Otočený svět a soud, ano, ukončit. A šestka mečů už po druhé, také na spodku balíčku. Toho druhého. Čili karty vás vybízejí v tom říjnu změň něco ve smyslu psychický rozvoj, změň něco u sebe a to něco znamená opravdu odejdi z toho místa, kde teď seš a to místo je neustálá opozice, bránit si to svoje, uchránit si to svoje proti možná útočné energie nebo silné energie krále mečů, který opravdu tím mečem možná nějakým způsobem takovou tou chladnou energií, tou analytickou, nějakým způsobem útočí a vy jste se tak dlouho bránili, až vám to vzalo energii, ale karty vám říkají, začněte u sebe prostě běžte od tohoto způsobu reakce na toho krále mečů, ať si to převezmete jakkoliv, ale na mě to spíš působí, či to končí kartou dvojka poháru, pokud jste vdané, tak
Je to moc hezký výklad o tom, o změně, jak se říká, že začni sám u sebe a udělej něco jinak. Ty ve smyslu nechtějí změnu potom to muži, ale změň něco sama. Pokud jste single, tak to též. Pokud chcete nějakým způsobem tohoto muže, s tímto mužem mít tu dvojku poháru, tak nechtějí potom to muži, aby se choval jinak, protože je to král mečů. Tam ty emoce člověk, aby pohledal, ale pokud chcete toho tomu, že tak vy něco změňte a to je ten psychický rozvoj, tak to tady vnímám. Tak, co vám karty radí, ještě se zeptáme s těmito kartičkami. Devítka hůlek, ano. Otočená královna mečů, ano. Něco změň, já bych to teď i s tou kartou, to na mě působí, nesoupeřte, nebojujte s králem mečů, protože vy jako královna hůlek to prostě nemáte zapotřebí, vy máte úplně jiné zbraně, vy prostě nemáte meč, vy máte energii, přitažlivost, sex appeal a je tady karta soud. Opravdu je to moc hezký výklad teď s těmi kartami, s tou radou otočená královna mečů. Tak jak mám celou dobu pocit, že vy proti něčemu vystupujete, bráníte se, tak opravdu myslím si, že to bude určitá konkrétní osoba a může to být pro někoho i šéf, ale myslím si, že pokud je to šéf nadřízený, tak je to bude někdo, kdo je vám blízký, s kým máte nějakou sounáležitost a karty vám říkají, přestaňte si tomuto muži chovat jako královna mečů, protože vy jste přeci královna hůlek. Takže to bylo pro ženy. Tak já vítám muže, máme tady psychický rozvoj na měsíc říjen. Si tomu zase vyložím pár karet. Ráda bych vám poděkovala za sledování i za občasný komentář, tak uvidíme, jak se nám zadaří vyložit říjen. Otočené páže pohárů, sedmička pentaklů. Takové zastavení, zhodnocení a otočené kolo štěstí, tak dalšími kartami. Mám pocit, jako kdybyste v tom říjnu si zhodnotili opravdu takové ty plusy a minusy a zjistili jste, že máte u sebe ještě spoustu rezerv nebo že tu jsou věci, které vám prostě brání nějakému osobnímu růstu, osobnostnímu. Takže ještě si doložím další karty. Otočená mírno z extrému do extrému. Otočené eso hůlek. Otočené eso mečů. Královna pohárů. Eso pohárů. Tak krásné karty. Stejně, nebo podobně jako u žen, je to zajímavé. Ta poslední karta, máme zde také emoce eso pohárů. Čili ten osobní rozvoj nebo ten psychický rozvoj vnímám tady, máme tady prostě jasnou královnu poháru, eso poháru. Karty vás vybízí, aby v říjnu, tak jak jste si sami zjistili, že ještě máte, dalo by se říct, co zlepšovat nebo nějaké mezery, ale vůči jedné konkrétní ženě a to je královna poháru. Tady ty ostatní karty jsou otočené eso hůlek a otočené eso mečů vnímám jako takovou brzdu, která vám nedovoluje být v takové sounáležitosti k této ženě, která tady jakoby pro vás je, to vnímám, ale vy možná máte pocit, že té ženě nemáte co nabídnout. Já si to ještě doložím. Mám pocit, že je tady, ať už je to kdokoliv,
manželka, přítelkyně, partnerka, ta královna poháru. Hodně mi to připadá jako výklad pro nezadané, že je tady někdo, kdo opravdu vám ty emoce nabídne. Pokud jste ženatí, tak též je tady nějaká žena, úplně nemám z toho pocit, že by to byla stálá partnerka, ale ještě se na to tady podíváme. Točená osmička mečů, tak je to někdo... Tu kartu ukážu takhle. Já jsem to úplně nechtěla tak pomenovat u těch zadaných mužů, že nemám pocit, že by to byla vaše stálá partnerka. Myslím si, že pro vás, pro zadané, to je jiná žena, která vám nalévá tedy pohár emocí, ale jsou tady dva příběhy, ale vy víte, že vůči této ženě jste nějakým způsobem zablokovaní a ten psychický rozvoj vnímám tady vůči této ženě, že byste museli u sebe něco změnit. Pokud jste nezadaní, tak také něco změnit, ale spíše ve smyslu přiblížit se této ženě emočně. Emočně tak, aby jste jí měli co nabídnout. Na spodku balíčku je otočená trojka pohárů, osmička pentaklů, otočený rytíř pohárů. Je tady hodně, hodně emocí. Na spodku druhého balíčku je otočená velekněžka, osmička hůlek, otočená osmička poháru a poražený pětka mečů. Já tady prostě vnímám dva příběhy. Devítka mečů, trápení, no. Dva příběhy, je to každopádně společný jmenovatel je královna poháru, která vám tady nabízí své srdce, nabízí vám ho ještě navíc s takovým bonusem, s SM poháru, s novým začátkem. Mám pocit, že pokud jste nezadaní, že to je žena, kvůli které jste se trápili nebo se trápíte a možná, že vůči této ženě, možná, že jste spolu už měli co dočinění. Mám pocit, že tuto ženu znáte, ale nějakým způsobem jste se cítil poražený nebo jste nebyl úplně v té pozici vítěze vůči této ženě. Ale ta žena teď tady je a vy jste se zastavili a říkáte si možná tak jo, ale musel bych něco změnit, musel bych něco udělat. Pokud jste ženatí, tak si myslím, že to je další žena, která přichází do vašeho života, od které jste prostě už v minulosti také odešli. Jo. Jsou tady prostě karty, kdy na spodku balíčku, které mi připadají, že tak či tak, ať už jste ženatí nebo ne, s touto ženou jste měli co dočinění a s touto ženou jste takzvaně prohráli bitvu, kdy jste se i trápili kvůli této ženě, ale mám pocit, jako kdyby to bylo už někdy dávno a ta žena teď přichází, prostě je tady v plné své kráse a vy jste se zastavili, to je ta sedmička pentaklu a teď si zhodnocujete, co s tím, že by se buď muselo změnit něco, nebo vy sám byste se museli změnit, aby tady byl zase nějaký nový začátek. Jo? Jsou tady otočená esa, ale je tady i otočená karta mírnosti. Je to takové, z extrému do extrému vnímám to, že si zhodnocujete ty plusy a minusy, které se týkají vztahu s touto ženou. Otočená karta královny hůlek, takže co vám karty radí? Co vám karty radí? Otočená osmička pohárů. Otočená osmička pohárů. To už také tady byla na spodku balíčku. A
Krále na poháru, no tak už je tady po druhé. No tak pro vás, pro kteří jste single, tak je tady jasná message. Je tady prostě žena, která po vás touží a vy tak nějak teď nevíte, co s tím. Takže máte v říjnu možnost něco u sebe změnit, zapracovat a ta žena je vaše, pokud je taková nějaká žena ve vaší blízkosti a pokud jste zadaní, tak v podstatě to tež, no. Tak co k tomu dodat, je tady dvakrát královna poháru, ta žena tady je, ale záleží na vás, zda tady něco chcete ve svém životě v tom říjnu změnit nebo ne.